Krásný den všem. Dnes bych vám ráda představila příjemný, skvěle udržovaný byt 2+1, který nyní hledá nové majitele. Třeba jste to právě vy? Ulice Skryjova je schovaná v málo známé lokalitě mezi Lesnou a Maloměřicemi. Ti, kteří zde žijí, oceňují zejména absolutní klid, těsnou blízkost přírody a dobrou dostupnost do centra Brna. Byt zaujme výborně řešenou dispozicí a dostatkem úložních prostor a díky tomu zde může bydlet i 4členná rodina. Současní majitelé se o něj pečlivě starají a vy tak budete mít jak kompletní dokumentaci, tak potřebné revize a servisní zprávy. Dům z roku 2007 je součástí kvalitního developerského projektu firmy Čáslava a nabídne vám velkorysé zázemí, které u současných novostaveb často chybí. Budete tak moci využívat prostorný sklep, kolárnu, sušárnu a také podíl na pozemku za domem, kde si mohou bezpečně pohrát vaše děti. Ulice je koncová a přímo navazuje na známou oblast Sacovický ostrov, kde najdete veškerou vybavenost pro volný čas. Oblíbenou cyklostezku do Bílovic, dětské hřiště, workoutové sportoviště nebo si můžete zaběhat po nábřeží řeky Svitavy s příjemnou tečkou ve známé kavárně Riverside Coffee. Pokud jste při výběru nového domova nároční a záleží vám jak na pěkném okolí, tak na stavu nemovitosti, mohu tento byt jednoznačně doporučit. Budu se na vás těšit na prohlídce. Mějte se krásně.